Karolína Weissová a Vitrán, Zetský klub a Arlan Pravno. Z druhé fázy 4 trestné body v čase 58 sekund vteřiny. Zvoněno má Iva Kofátová a Jimmy z Time of Three. Do kolbiště se může připravit Martin Horní a ke kolbišti Tereza Lešetická. Iva Klofátová a Jimmy z Time of Three, obě fáze bez trestných bodů, čas druhé fáze 41,62 vteřin. Zvoněno má Martin Horní, tentokrát se za Sakramo za Alma, reprezentují sportovní.